Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlína Svobodného rádia. Dnes ve vysílání opět vítám, i když znovu trošku zkráceně, Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj, hezký dobrý večer všem posluchačům o tobě. Tak Jirka dneska může vysílat jenom hodinu, protože má opět důležitý termín, tudíž dnešní pořad bude hodinu s Jirkou a druhou hodinu potom vám vlastně nebo přepnu na zpravodajský pořad Geopolitan, protože nám ze středy zbylo spousta zpráv, které jsou důležité a které jsou zajímavé, takže v druhé polovině pořadu nebude interakce tak, jak jste zvyklí, ale bude tedy zpravodajství. Tudíž dnešní telefon studiový, prosím, nepoužívejte, neposílejte ani SMSky a nevolejte, poněvadž dnešní vysílání je bez interakce. Takže Jirko, ještě jednou díky, že jsi si udělal takhle tu hodinu čas a než začneme, tak se tě zeptám, máš nějaký žhavý novinky pro nás a pro posluchače? No, žhavý novinky, mám spíš takový kameňák. Tak povědej. Green Dealovský. Jo? Teď se objevila nová v uvozovkách technologie, kdy v podstatě plynárenský průmysl, jo, jako dělá do dokonalosti ten termín greenwashingu, to znamená jakoby natírání čehosi jakoby ošklivýho na zelenou podobu, jo, dělají to banky a tak dále, dělají to těžební společnosti, tak ty to dělají i výrobci kotlů a konkrétně je to firma Weyland, jo, která vyrábí kotle, tak teď vlastně svým novým zázračným kotlem, který má teda název jakoby, nebo podtitul Ecotech, jako ekologická technologie, a dává tam různý samolepky, jakože je připraveno na vodík, jo, což je docela jakoby bizarní. Já to potom vysvětlím, proč to tak je, no. že by jako do plynového kotle sypali vodík, to by asi nastartovalo jenom jednou, tak to mě docela pobavilo. Takhle, co je podstatný, tak v Británii v podstatě vymysleli, že budou přimíchávat nějaký procenta jako vodíku do plynu, jo, ale já bych řekl, že je to docela nebezpečná legrace, jo, protože když se to jakoby blbě přimíchá, tak vodík samozřejmě dokáže explodovat stejně jako sice plyn, jo, zemní, ale je trošku úplně jakoby jiný. To mi připomnělo, když jsme si na základní škole z jedné básničky, kterou se teda za socialismu zcela určitě muselo učit každý dítě, tak my jsme ji parodovali následovně. Znám benzínovou studánku, kde nejhlubší je les, tam stačí škrtnout zápalkou a letíš do nebes. A ono by se to v podstatě dalo teďkon jako sáhnout na ty kotle a za benzín zaměnit ten vodík, že? Takže vodíková studánka a proletět se do nebes, no. Tak to je jenom takový vtip, jako když jsme u těch kameňáků. To je hodně, ono takhle, i kdyby přimíchali do té směsi toho plynu 20% vodíku, jo, tak se bavíme o nějaký snížení emisí v řádu do 5%, jo, což samozřejmě zase, jo, na, díky jakoby značným investicím na tuhle tu novou technologii, na přechod na tu technologii a tak dále, tak dělá takovou jakože uhlíkovou stopu, že nějakých 5% z objemu to vůbec jako nezachrání, takže tady jde jenom jako vidět to, jak ty velký nadnárodní korporace prostě zneužívají tuhletu jakousi zelenou agendu k tomu, aby dokázal jako spotřebitele oklamat, vyměnit jim kotle, především je skasírovat o peníze, jo, zvednout hodnotu svých akcí, dostat nějakou zelenou nálepku, jakože jsou friendly k planetě a podobný takovýhle
nesmysly, který samozřejmě vůbec nemají reálnou podstatu. Jo? Hmm. Vůbec nikdo tohle nemůže brát vážně. Jo? To je opravdu nesmysl. Jo? To je něco, jako kdyby, nevím, zapalovače plnili vodíkem. Jo? To si opravdu škrtneš jenom jednou a pak to budeš mít asi jako petardu. Jo? Někteří neopatrný na Silvestra, jak přichází o prsty. Jo? Takže je to jakoby šílenost, jo? Je to takový kameňák pro pobavení všech posluchačů, není to, no, to nic jako převratného. Jirko, on ten kameňák se stal realitou právě v Německu, protože my jsme tu diskutovali a já jsem to měl hodně ve zpravodajství, kdy minulý týden, myslím, že to bylo minulý týden, se v Německu uzákonil, nebo spolková vláda uzákonila nový zákon o vytápění, takzvaný Heizungsgesetz, který vlastně jehož součástí je i, jsou i ty plynové kotle v tom smyslu, tak jak říkáš ty, že plynové kotle budou možné po roce 2024 montovat do novostaveb pouze za předpokladu, že ty plynové kotle budou moci fungovat i na vodík, protože Německo na ten vodík samozřejmě velmi sází. Sází na něj proto, protože Německo plánuje stát se vodíkovou velmocí. Všichni, kterým ještě zbyl trošku zbytek zdravého rozumu v hlavě, tak se chytají za hlavu, protože k výrobě vodíku je samozřejmě zapotřebí neuvěřitelné množství energie a nikdo nechápe, jak to ti Němci chtějí dělat s třema vypnutýma odpojenýma jadernýma elektrárnama. Nicméně Němci už se nechali, je to tak rok dozadu, i prostřednictvím šéfky Evropské komise Ursuly von der Leyen slyšet, že mají zálusk tedy dělat ty výrobny, nebo já nevím, jak bych to popsal, nebo řekl správně terminologicky, ale prostě vyrábět ten vodík na Ukrajině. A to bez toho, aniž by věděli, jak vlastně celá ta situace na té Ukrajině nakonec dopadne. Takže uvidíme. A to, jak jsem hovořil o těch zájmových skupinách, prosím vás, už v německém Bundestagu, a to je strašně důležitý, Beatrix von Storch, německá poslankyně a místopředsedkyně politické opoziční strany AfD, hovořila a rozkryla hlavně ten obrovský podvod Habeckova ministerstva hospodářství, kde v podstatě vyplynulo najevo, že Habeckovo lidi jsou napojeni na neziskové klimatické organizace, které přímo ovládá takový korporát, jako je BlackRock nebo Vanguard. Takže my vidíme, odkud vítr vane, a ještě k tomu jenom doplním, protože jsme to tu rozebírali dost podrobně, tak pro připomenutí, že v podstatě tuhletu takzvaně zelenou ekologickou politiku dělají lidé v pozadí. V podstatě se dá říct, že to dělají lidé z různých poradních výborů, kteří jsou opět nalepeni na tyto politické neziskové organizace, jako byla například, nebo jako je například Energiewende a podobně, které tedy spadají pod přímou kontrolu BlackRocku. Ono není zcela správné hovořit o BlackRocku a Vanguardu moc odděleně, protože určitým způsobem BlackRock v podstatě v uvozovkách vlastní i Vanguard, jo. Ale jsou to největší hybatelé a největší v podstatě podporovatelé a také největší vítězové v tomhle klimatickém boji nebo v tomto klimatickém šílenství. Protože ze států z Evropské unie teda zejména vysávají
díky tomuhle tomu klimapolitickému šílenství, tak vysávají neuvěřitelné množství peněz, které platíme samozřejmě my ze svých peněženek. Takže to je jenom pro doplnění. Já si matně vzpomínám, že jsme asi minulý podzim zimu minulého roku, tak jsme na to měli pořad, jo, která ten vodík funguje, že jo, jo, a myslím si, že kdyby v Německu si někdo zopákl učivo chemie jako na druhém stupni základní školy, tak by věděl, že ten vodík, pokud se teda vyrábí, tak ano, je energeticky náročný, buď to teda spalováním plynu, anebo elektrolýzou, tudíž spotřebováním elektrické energie, a když to jakoby končím, tady to šílenství kotlový na vodík, jo, tak samozřejmě pokud by se vzali skuteční odborníci a ne nějaký tyhle ty blázni, jo, tak by došli k závěru, že takový druh vytápění je nejenom neefektivní, protože vůbec by v podstatě nedokázal udělat ten výkon, ale byl by hlavně nákladný a velice náročný na zdroje. A řešili jsme to teda v rámci tehdy ještě jakoby Ukrajiny, že Evropská unie si usmyslela, že z Ukrajiny po nějaký vítězný válce, která samozřejmě měla už dávno asi před rokem, možná před rokem a půl skončit, takže si udělá jakoby tam nějakou vodíkovou velmoc a budou cucat Ukrajinu. Stejně tak, jako budou cucat její obyvatelé, stejně tak, jako budou cucat v podstatě je samotný jako nějakou pracovní četu, jo, tak tyhle ty sny tak v podstatě se ztrácí, jo, vytrácí prostě v dáli, jo, ty už jsou prostě daleko za horizontem v nedohlednu, ty už prostě Evropská unie rozhodně za svýho života nedotáhne do konce, Tak, asi vše. A já jsem rád, že mluvíš o Ukrajině a že mluvíš vlastně v souvislosti s tou hospodářskou situací i v souvislosti s Ukrajinou, protože já tady mám takový krátký úryvek z poslanecké sněmovny, kde mluvil teda předseda hnutí ANO Andrej Babiš a v podstatě potvrdil to, co se nyní objevuje i na německém mainstreamu, prý se to mělo objevit i na mainstreamu v České republice, ale já tady mám docela zajímavou zprávu. Zelenský a spol. Si získávají nové, a teď v uvozovkách přátelé. Špatná nálada panuje ve VTO. Ukrajina žaluje své sousedy. V pondělí Kyjev oznámil, že žaluje Polsko, Maďarsko a Slovensko u Světové obchodní organizace se zkratkou WTO, World Trade Organization. Stalo se tak poté, co tyto země zavedly jednostranné zákazy dovozu ukrajinských zemědělských produktů. Ty se proti tomu ohradily. Bývalý polský premiér napadá ukrajinského ministra obchodu, který napadl Polsko za zákaz dovozu ukrajinského obilí. Podle Ukrajiny jsou kroky sousedních zemí porušením jejich mezinárodních závazků. Ukrajinský ministr obchodu Taras Kachka v rozhovoru pro Politico k žalobě uvedl, že je, cituji, důležité ukázat, že tyto zákazy jsou nezákonné a že celý svět by měl vidět, jak se členské státy Evropské unie chovají ke svým obchodním partnerům. Vysvětluje, že je důležité podat žalobu na tyto tři země, aby ostatní nenásledovali jejich příkladu. Bývalá polská premiérka Beata Szydło kritizovala Kachkův tón a označila jeho komentář za hrubý, kritizovala ukrajinského ministra za to, že Polsko poučuje o tom, co smí členské státy Evropské unie dělat. Szydło považuje za pozoruhodné, že Kachka v podstatě žádá, aby bylo Polsko dáváno za příklad a trestáno za své embargo. Bývalý polský premiér na 10. straně píše,
Cituji. Místo poučování Polska by se měl ukrajinský minister zamyslet nad tím, jaký příklad světu dává Ukrajina tím, jak se chová k zemi, která se postavila na stranu Ukrajiny v nejdramatičtější podobě. Měl by skutečně vzít v úvahu, jak Poláci reagují na taková slova a chování ze strany Ukrajiny. Pokračuje Beáta Scidlo. No a Jirko, než ti dám slovo, tak já tady pustím ten kousek toho Babišova projevu, aby si nikdo nemyslel, že tady opět šíříme nějaké hoaxy nebo snad nějakou proruskou propagandu. Polsko normálně na základě toho, že Ukrajina si stěžovala a chce žalovat Polsko, Slovensko a Maďarsko, že nechtějí přijímat ukrajinské obilí, tak zastavilo dodávky zbraní. No to je nevídané, to je nevídané, to je neuvěřitelné. Představte si, že by to řekla Margi, tak je mrtvá. Tak je žlutý pásek a provládní Česká televize a Český rozhlas, je to od rána do večera, jo, to hnutí, ano. Jo, ty jsou proruští a ty to blbosti, ne? Tak by to bylo. Takže na Slovensku jsou, oni to odůvodně jsou volby. Ano, na Slovensku jsou volby a tam všechny strany, které soupeří ve volbách, souhlasí, že slovenští zemědělci dostanou 16 milionů euro. Polák, ten normálně natvrdo, řekne, že nedodá zbraně. No, no a paní ministryně Černochová se správně zastala Polska. Tudíž se zastala polských zemědělců. No, proč se nezastala českých zemědělců? Ale to všichni víme, proto Babiš. Tak, já jenom pro doplnění uvedu ještě k tomu jednu takovou drobnost. Polský premiér Mateusz Morawiecki televizní stanici Polsat News uvedl, a to doslova, cituji, nebudeme již dodávat zbraně Ukrajině, protože se nyní sami vybavíme nejmodernějšími zbraněmi. A o tomto výroku i s citovaným zdrojem informovala německá veřejnoprávní televize ARD ve své zpravodajské relaci Tagesschau. No a samozřejmě tím se věc nyní vrací jako bumerang Zelenskému, protože Zelenského bezprostřední soused na severozápadě a dosud spolehlivý podporovatel se nyní, tedy Polsko se nyní od Ukrajiny distancuje. Je zajímavé, že vlastně přichází takovýto náhlý a velký zvrat. Tak, Jirko, co na to říkáš? No, já teda nejsem moc Babišovo teda kámoš. A i to já taky ne. Nicméně, já taky ne. Ne, já vím. Nicméně mě to vůbec jako nepřekvapilo, že se tím baví, jo. Protože ono je to opravdu směšný, když vy, jako třeba konkrétně my, jako Česká republika, že jo, tady prostě hrneme horem spodem miliardy, přijímáme prostě stovky tisíc jejich občanů, jo, posíláme, vyprázdnili jsme veškerý sklady s technikou, nemáme vůbec skoro nic tady, jo, ještě zbývá teda, aby jsme tam poslali nějaký vojáky a 30 těch předurčených dobrovolníků, jo, včetně teda premiéra a vlády, a myslím si, že jsme jakoby vysypali veškerý svůj vojenský potenciál, který máme, jo. A teď jako jde vidět ta obrovská v uvozovkách jako nevděčnost, jo, že prostě tyhle ty státy evropský se v podstatě jakoby obětujou pro Ukrajinu, jo, rozdávají ne ze svýho, ale z veřejných peněz všech těch občanů a neměli by mít právo rozhodovat o tom, od koho si koupí nebo nekoupí, to je úplně to stejný, jako kdyby my jako občané jsme museli jít do nějakého předem určeného obchodu, jít k předem určenému regálu
a prostě nemít možnost si vybrat, ale prostě koupit si to, co prostě tam je připravený pro nás, jo. Což je naprosto skandální, je to drzost, prostě popírá to veškerý tržní mechanismy a nechápu, kde Ukrajina bere jakýsi monopol na obilí, jo, jako kde se to bere, že Ukrajina jako jediná tady prostě bude diktovat Evropské unii, ve který teda není samozřejmě součástí, není členem Evropské unie, takže v podstatě nemůže ani nějakým způsobem zasahovat vůbec v rámci Evropské unie do těch zemí. Jo, kde bere tu drzost vůbec nějakým způsobem ovlivňovat a notabene ještě žalovat. Jo? A já znova zopakuju jeden strašně důležitý fakt, který prostě si myslím, že v České republice se moc jako nenosí nebo neuvědomuje. Jo? Vemte si všichni, že ten obchod se zbraněmi, jo, ať jaký chce, jo, z jakýchkoliv důvodů, jestli ochrana před válkou anebo válečný tažení východní fronta, Barbarossa nebo já nevím, co se tam jakoby teď momentálně děje, jo, že veškerý tohleto zbrojení tak je z veřejných peněz, to není z peněz někoho, jo, notabene, že jo, ministryně obrany války nebo jo našeho říšského kancelářství. Jo, co máme Praze. To prostě opravdu takhle není. Oni ze sebe z té svý kabelky, krom nějaký jako makety tanku, nic nevysypou. Oni opravdu nedají jedinou 5 korunu. To je všechno takhle to je přelívání veřejných rozpočtů, tudíž našich peněz, všech občanů, do soukromého sektoru, kterým je třeba konkrétně zbrojní průmysl, který navíc není ještě zdaněnej válečnou daní, tak jako kdyby se jí válka snad jako zbrojního průmyslu netýkala. Teď přece ten zbrojní průmysl jede právě pro potřeby války. Takže co víc se týká války než zbrojařský průmysl, který není zdaněný, který má astronomický příjmy a ještě navíc v podstatě všechny tyhle ty státy, některý dobrovolně, některý jako méně dobrovolně, tak jako loutky, že jo, západních mocností nebo těch, který prostě mají tu sílu, jo, protože jsou, že jo, jsou východní mocnosti, jsou západní mocnosti, to je úplně jedno, ale tyhle ty všechny státy jsou jenom loutky tady těch mocností, který tohle to ovlivňují, to dění, jo, nějaká Česká republika nebo nějaký Polsko, vůbec v podstatě nikoho nezajímá. Tady se bude dělat to, co se dělat má, to znamená vzít veřejné peníze, peníze nás všech, peníze, které by normálně měly být na vzdělání, na vědu, na sociální systém a vůbec jako na investice třeba do budoucna v republice a tak dále, tak prostě se shrnou a prostě nasypou se do nějakého zbrojařského průmyslu. A peníze, které už nemají, protože lopatama už je dávno vyházeli, tak si ještě jakoby půjčí a nechají si dosypat od různých, že jo, nadnárodních organizací provázaných, jako je BlackRock, Vanguard a tak dále, což o čem si už dávno hovořil, ale je potřeba ještě jakoby jedna důležitá věc, že za těmahle společnostma jsou taky reální lidé a je potřeba se podívat, kteří mecenáši a dobráci tyhle tu společnost jako takovou ovládají. Jo, nebudeme se bavit, že jo, nějaký Bill Gates, že jo, tam určitě je, jo, pak tam jsou nějaký žebráci, co se jmenují Rothschild a podobný, jo, prostě žebráci, lidi, Warren Buffett, jo, a další, prostě hromady tady těch vlastně chudáků, jo, tak stojí právě za těma dle společnostma, který prostě opravdu jako jediný hejbou tím děním ve světě, jo, to je prostě naprosto jednoduchý. Já vím, že možná jsem moc dlouhej na tohle, ale ve finále opravdu je to naprosto jednoduchý. Jo? A teď vlastně vyleze nějaká země, která by měla být vděčná za to, že Evropa jí pomohla. A začne si stěžovat, začne žalovat, jo? Začne vyprávět nesmysly, že díky Polsku a díky tady těm státům, jo, jako je Maďarsko a Slovensko, tak prostě přichází o peníze a že tím vlastně financují Rusko, jo, což je jako
permanentní nesmysl a jediná výmluva pro Ukrajinu a pro konkrétně třeba naší vládu. Jo, a naše média. Tak je Rusko. Jo, to může za naprosto všechno. To je úplně jedno. Máte doma ucpaný odpad, zavolejte se do Kremlu. On. Jo, jestli vám někde se vypustila guma u auta, rozhodně to bylo Rusko. Za ucpaný odpad může tak, Putin. Upadnete ze schodů. Naprosto jasný. Jo, prostě je to nějaká snaha ruských jakoby dezolátů. Jo, a nebylo to kvůli tomu, že prostě jste nešikovný, ale kvůli tomu, že vás rozhodně tam jakoby ta síla schodila z těch schodů a tak dále, jo, prostě, jo, takže já nevím, jako co víc na to říct, mě už buď to jakoby hrabé z tohohle všeho, jo, protože já už se tomu fakt směju, jo, to už je vrchol zoufalství, to, co se děje, a divím se, že naše média jako servilně opravdu jakoby tuhletu notu stále hrajou stejně jako vláda. Jo, to je naprosto prostě něco nepřekonatelného, netradičního ve světě a myslím si, že ani v takových vyspělých zemích v Africe by se tohle třeba vůbec nestalo. No, když už mluvíš o té Africe, tak pojďme si říct, co se za tím obilím skrývá. Samozřejmě, že naprvé chci zdůraznit, že o té žalobě Ukrajiny proti těm třem státům, které odmítají tedy přijímat na své území nebo kupovat tu pšenici, tak že o tom informovali jako první a v té době jako jediný právě náš zpravodajský pořad Geopolitan. Vůbec nikde v mainstreamu se o tom nehovořilo, takže jen tolik ke zpravodajství, tedy uceleně k českému. A dále chci k tomu říct, že s tím obilím je to následovně. Ukrajina obilí vyvážela do zemí třetího světa, zejména do Afriky, do těch chudých zemí. A samozřejmě, že z toho měla určité příjmy. A potom došlo k nějaké té blokádě Rusů, a že se obilí nedostane do Afriky a kde si cosi, o tom jsme se bavili. Konec konců o tom informovala i média. Takže to nemusíme rozebírat, ale jde o to, že to obilí, které vlastně se přes členské státy Evropské unie mělo dodávat těm zemím třetího světa, tak se toho chytli chytří obchodní špekulanti a vyšpekulovali, že na evropské poměry tohle obilí, tohleto velice levné obilí, je tak výhodné, že proč by ho teda vozili do Afriky, když v podstatě si na to mohou udělat svůj vlastní biznis na domácí půdě. A o to tady jde. A k tomuhle tomu obrovskému podvodu se samozřejmě Maďaři, Slováci a Poláci nepřipojili. Proč? Ten důvod je jasný a už tu zazněl, protože ty to laciné obilí z té Ukrajiny prostě znevýhodňuje ty domácí zemědělce. Já strašně nerad používám slovo farmář, protože já nenávidím ten amerikanismus, který se tady do nás tlačí, stejně jako jsem neměl rád to porušťování a vůbec cokoliv jiného, nevím proč, je to zbytečný. Takže já ten farmář jsem na to alergický, na to slovo, já říkám zemědělec. Ale jak se říká, za vším hledej peníze. A tohleto, ta nenažranost a nenasytnost je samozřejmě tohoto důsledkem. No a protože historicky víme, že politická strana ODS vždy byla prolezlá korupcí a zlodějinama, a to vůbec největšíma snad v naší historii,
tak mě vůbec nepřekvapuje, že těmto podvodům a vlastně dá se říct této korupci dává zelenou a nepřipojila se k těm čtyřem státům, na které Ukrajina podala tedy tu žalobu. Na jednu stranu je to od Ukrajiny vrchol drzosti. To je samozřejmě jasné, protože Ukrajina za to, kolik do ní Evropská unie a členské státy nalili peněz a materiálu, tak by se teda její představitelé, kteří za touto žalobou stojí, tak by se měli minimálně stydět. To jsem toho názoru naprosto přesvědčen. Ale na druhou stranu je tady právě ta druhá otázka, a to je ten vývoj, to je vlastně ta destinace toho určení té pšenice. A je pravda, že pokud ta pšenice se z Evropské unie nedostává a nedostane do té Afriky, tak to opravdu může vyvolat další silné migrační pohyby, protože pokud ti domorodci budou mít hlad a nebudou dostávat ty příděly, na který byli zvyklí, no tak se vydají zpátky, teda pardon, ne zpátky, ale směrem Evropa. Jo, což už se děje, anebo minimálně toto mohou využít jako záminku. Jo, takže ona ta situace není, řekněme, jenom černobílá, ono je potřeba se na ní dívat komplexně. No, rozhodně. Jako všechny země mají, že jo, zájem o to, aby zemědělství nějakým způsobem fungovalo, jo. A teď přijde prostě nějaká skupina nových oligarchů, no, protože jo. Na té Ukrajině se to mění, že jo, jo. Soudu, že jo, ten jeho kámoš, co ho v podstatě vytáhl. Čeho bysme měli? Počkej. Jo, teď vlastně je u soudu, teď nevím, Kolomojský se jmenuje, že jo, on tak teď je u soudu, díky němu v podstatě se stal Zelenským prezidentem, ten ho v podstatě vytáhl, jo, a teď nějakým způsobem ten ukrajinský režim kope kolem sebe ty oligarchy, který pak uvědňují politiku ve světě. Tak mi řekne, oni mají, tak my tam jdem. Jo, máš naprostou pravdu a je to jasný signál, jo, a to zdůrazňuji, že to, že se ta pšenice tam nebude dodávat, tak je to jasný signál k tomu, aby tady vznikla opět pobídka pro tuhle tu šílenou migraci. Mimochodem, ty jsi teď mluvil, Jirko, o Kolomojským, já tady mám opět další zprávu, nevím, jestli, já nemám totiž to, nervy ani zájem, pro mě je to naprostá ztráta času sledovat tuzemský zpravodajský mainstream, protože z něho se člověk nic nedozví. Jo? Novinky.cz, Seznam, iDnes, to jsou takový žumpy, že tam z té geopolitiky člověk neví vůbec prostě nic. Jak jsem se jako rozčil, tak jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Tak jsem to zapomněl, nevadí. Ale hlavně jsem řekl, že české mainstream jsou žumpy a zatím si stojím. Tady chybí ten ucelený pohled geopolitický pro naše občany. Jo? To je naprosto jasně daný. A už vím, co jsem chtěl říct. Tím navazuju na toho Kolomojského zpátky. Nevím, jak to teda bylo v českém mainstreamu nebo v tuzemském mainstreamu, ale na německém mainstreamu opět taková čerstvá zpráva, 2-3 dny stará, že Zelenský tedy po odvolání toho ministra obrany,
tak teďkon vyházel i všechny jeho náměstky. Jo, takže tam opravdu probíhají na Ukrajině velké čistky. Některá média to přisuzují tomu, že se ta takzvaná velká ofenzíva moc nezdařila a uvádějí, že teda 4 osvobozené vesnice, teda moc velký úspěch asi není, ale já se do toho válečného konfliktu jako z pohledu těch bojů nechci dneska pouštět, protože to není ani naše téma. Nicméně je vidět, že se na té Ukrajině opravdu probíhá zemětřesení. A mimochodem, teď jsem narazil ještě na jednu takovou čerstvou zprávu, a ta byla na veřejnoprávní televizi německý ARD, kde se píše o tom, že Zelenský má teďkon opravdu těžší a těžší pozici, oni to napsali takto, těžší pozici v přesvědčování americké administrativy, aby jim dále poskytovala Amerika pomoc. A z toho pro mě vyplývá jedna otázka, otázka v podstatě, aby jsme nakonec nebyli my ti jediní, kdo s tou takzvanou pomocí té Ukrajině v podstatě zůstanou. Jo? Protože to už by potom mohlo zavánět opravdu velikým malérem. No ono to tak možná i dopadne, jo? Že část jakoby zemí odpadne, část zemí zase jakoby Amerika nebo americká vláda, případně nějaký tajný služby, tak zase jakoby vklíní do té pomoci. Jo? Já si nemyslím, že v tom Polsku a v těch jakoby zemích kolem, že to bude trvat dlouho. Jo? Mě tam zase jakoby nahodí, zase tam vrátí, jo, řeknou, co jsme si, to jsme si, jo, a budou posílat dál, jo, to prostě ty kolečka toho zbrojního průmyslu, jo, o který vlastně tady celou dobu jde, tak se prostě nezastaví, nerozhodí, jo, a kdyby, no tak bude zase válka jakoby jinde, jinak a tak dále, takže jakoby ty firmy si přijdou na svý, jo, a když jsi hovořil o informacích našich médií, jo, slavných, tak jsem si schválně najel na Novinky, napsal jsem do fulltextového vyhledávání Kolomojsky a vyskočil na mě jediný článek před 8 lety. Jo, takže to, co je jakoby špatně, jo, to, co se tam děje, to znamená ta obměna oligarchů, jo, protože nic jiného to není. Oni vezmou starý oligarchy, nahážou je out, tam jim rozdají nějaký tresty, jo, případně nechají emigrovat, utíct a tak dále, jo, nehledě na to, že třeba Kolomojský konkrétně si myslím, že není ani občanem Ukrajiny, jo, jako co já vím, tak tato vlastně skvadra Zelenský, Kolomojský a tak dále, tak mají všichni izraelský pasy, jo, což je docela dost zvláštní, že prezident Ukrajiny jakoby vlastní, jo, i izraelský pás, jo, tak nevím, jestli je to prezident Izraele nebo Ukrajiny, těžko říct, jo. Nicméně tyhle ty soudní procesy, které se dějou, tak jsou opravdu jenom obměna oligarchů, jo, to, že tlačí to obilí, no tak je naprosto jasný, protože 100 let se říká, že Ukrajina je takzvanou obilnicí Evropy a tak dále, takže tohleto klíčové zemědělství je dost pro Ukrajinu podstatný. Jo, tudíž prostřednictvím těchto nových oligarchů a těch prostě obchodních společností, kteří tam mají nakoupené pozemky, to si myslím, že vyjde brzo taky najevo, v jakém objemu a který země tam vlastní ty pozemky na to obilí. Jo. Proč to tlačí? Jo? No, protože samozřejmě to tam ovládají a skrze nějaký různý kontakty, říkají se tomu lobbysti a tak dále, tak se snaží prolobovat jejich průmysl nám.
Jo, to je naprosto, naprosto jednoduchý, jo, není to nic složitýho, jo. Budeme se bavit o tom, jestli ta obilnice je dobrá nebo špatná, jestli je drahá nebo levná, ale v podstatě tohleto vůbec u spotřebitelů nehraje roli, protože ty nákupní centra, který jako jediný tady máme, protože nic z nього není, malí obchodníci vymizeli, jo, nebudu počítat nějaký večerky, jo, tak samozřejmě ty ten trh řídí, jo, ty velký nadnárodní řetězce budou určovat to, co my jako spotřebitelé si koupíme, protože prostě oni do regálu nedají to, co bychom si třeba koupit chtěli, ale dají do regálu pouze to, co my si koupit musíme. Takže stejně k tomu jakoby dojde, jo, dojde k tomu, jo, že opravdu pokud někdo zatlačí a řekne se třeba v České republice, což jako Česká republika je prostě příklad úplně za všechno jako na světě, jo. Když České republice prostě nějaký, že jo, premiér řekne tak a teď se bude prostě prodávat jenom tohle obilí a tahle pšenice a jenom z téhle země, no tak to tak prostě je, lidi řeknou ano, ano, jo, v pořádku, jo, když si to přeje pan premiér, tak je to určitě dobře, protože on tak krásně mluví, jo, takže, jo, jinak tomu není. Jinak tomu není. Jo, on když to řekne, tak dejme tomu, tak už se domluví s těma supermarketama. Jo. Jirko, já mám tady jednu takovou důležitou věc, je to hodně důležitý téma. Já začnu tím, že před několika měsíci Rusko i Saúdská Arábie oznámili, že sníží produkci ropy, teď nevím, o kolik milionů barelů to bylo, denně, ale hodně, myslím, že 5. A nyní se nám začínají, teda nám jako lidem v České republice samozřejmě ne, tady jsou takové zprávy nežádoucí, ale v Německu třeba ano, objevovat zprávy o týkající se ceny nafty. A tady bych tě chtěl poprosit o trošičku širší nebo hlubší analýzu, protože to může být, nebo alespoň já v tom vidím, podobný riziko toho, co se stalo právě s plynem minulý rok. Nafta je tedy stále vzácnější, a to je velice důležité slovo, a samozřejmě dražší. Ceny nafty v posledních měsících, jak si všímáme, tak prudce vzrostly a důvodem je omezená nabídka. No a podle některých analytiků by se situace mohla v zimě ještě dále zhoršit. Světové ropné rafinérie totiž nevyrábějí dostatek nafty. No a v důsledku toho tedy ty ceny rostou. Pro příklad, na komoditních trzích v USA stála nafta minulý čtvrtek přes $140. To je nejvyšší úroveň od ledna a více než kdykoliv předtím, ve srovnání tedy s tímto ročním obdobím. A v Evropě ceny od léta vzrostly o 60%. Dlouhodobě je to patrné i u čerpacích stanic, kde pohonné hmoty od května zdražily zhruba, alespoň v Německu, o 30 centů, ale ono už je to teď ještě o něco víc. No a přichází tedy varování, že může být ještě hůř, protože, jak jsem říkal, tak Saúdská Arábie a Rusko snížili tak, jak dopředu avizovali, těžbu těch druhů ropy, které obsahují více nafty. Oba přední členové aliance OPEC Plus 5. září, takže tady máme přímo to datum, kdy jsme o tom i my informovali, oznámili, že toto snížení produkce ropy prodlouží až do konce tohoto roku. Přestože poptávka po naftě v tomto období obvykle stoupá. A
Tady je potom citace jednoho analytika z Goldman Sachs, který tedy tvrdí, že za nedostatek nafty může i covid a tak dále, což teda to nechám na posouzení každému nebo na tvůj rozbor potom. Já si nemyslím, že zrovna covid za to může, ale rafinerie tedy již několik měsíců vyrábějí méně nafty než obvykle, což je fakt. A pozor, nyní nejsou k dispozici téměř žádné zásoby. Kvůli letním vedrům na severní polokouli fungovala řada závodů pomaleji než obvykle a podle tedy analytika Goldman Sachs to bylo také podnětem pro závody, aby místo nafty vyráběly jiné produkty, například parafín nebo benzín, po kterých prudce vzrostla poptávka. No a ještě je tady jedna takový fakta zajímavý uvedený. Jak jsem říkal, tak současný výpadek nabídky na trhu s naftou je rovněž pozdním důsledkem koronavirové pandémie. Tehdy byly méně výkonné závody odstaveny, protože celosvětová poptávka prudce klesla a nyní, když spotřeba opět roste, chybí. A Rusko, které navzdory západním sankcím zůstává významným vývozcem nafty, naznačilo, že chce omezit množství paliva, které dodává na světové trhy. Zajímavá je situace taky kolem Číny, protože ta nedávno stanovila novou kvótu na vývoz pohonných hmot, ale obchodníci a analytici v Asii se domnívají, že aktuálně plánovaný objem nebude stačit k tomu, aby se do konce roku zabránilo nedostatku nafty na trhu. Čínský vývoz se po většinu roku 2023 pohybuje v blízkosti sezónních pětiletých minim. Takže to jsou jenom takový výčet tedy těch faktických věcí týkajících se nafty. Pamatuješ si na to, když jsme v září hovořili tedy o tom, že Rusko a Saudská Arábie plánují snížení té produkce a té těžby a tedy tím, že může dojít k tomu, že bude nedostatek. Tenkrát samozřejmě opět jsme byli za velký dezinformátory a hlavně za proruský propagandisty. Jak se na to díváš dneska? No, s odstupem času si tohleto můžeme všechno projít, jako která ty konspirace a dezinformace vlastně umírají po pár měsících a stávají se jakoby realitou nebo pravdou. Já, co si takové jakoby vybavím zpětně, tak tohleto s tou ropou není nic jiného, než hra Ruska jakoby na trhu s ropou. Jo? Nic prostě jiného v tom není, nikdo nic jiného v tom hledat ani nemusí. Jo? My jsme v podstatě jako Západ, tak jsme to Rusko tuhletu hru naučili. Ukázali jsme mu to třeba s plynem. Jo? Třeba. Jo? Ne kvůli tomu, že by Rusko omezilo dodávky plynu do Evropy, ale Evropa si sama omezila dodávky plynu z Ruska. A to ještě před konfliktem na Ukrajině. A to o tom rozhodli Němci. To je potřeba zdůraznit. Tak a tudíž ono to zlý, strašný Rusko se naučilo hru, která ovlivnit globální trh. Je to naprosto jednoduché. Když na globální trh nedodám, tak tam buď to bude to zboží chybět, nebo ta komodita bude chybět, a nebo bude drahá. Buď nebude vůbec, anebo bude drahá. Jiný řešení tohle to nemá. Pokud já tu komoditu mám jí spousty a do toho globálního trhu tu komoditu naliju, tak tu cenu snížím
a zvýším množství té komodity na tom trhu. To je naprosto jednoduchý, jo, primitivní příklad, řekl bych, já nevím, pátý třídy základní školy, jo, nic víc to není. A teď Rusko, vzhledem tomu, že je ve válce, i když my o tom jakoby se tady jako nesmíme nějak extra bavit, jako že jsme v nějaký válce, nebo že válka někde probíhá, jo, ale z mýho pohledu už tenhle ten konflikt za tu dobu už v tu válku opravdu přerostl, jo. Teď si nemyslím, že je úplně doba, kdyby třeba někdo přišel za Ruskem a řekl, hele, Rusko, prosím tě, co jsme si, to jsme si, nějak se srovnáme, ukončíme to. Jo, to si myslím, že už jsme dávno za touhletou hranicí, jo, protože tohleto mělo to mírový jednání a tak dále, tak mělo probíhat vlastně už před rokem, kdy jsme se o tom bavili, že už, jo, že to tak má být. Dneska už je ta situace tak vyhrocená, že v podstatě o mír nikdo uvažovat nebude. Jo, prostě nebude. Dokud nedojdou materiál a především lidský zdroje jedné nebo druhé strany, tak v podstatě o míru se uvažovat nebude. A tahle ta hra na těch globálních trzích tak především pomáhá, že jo, spekulantům. Jo. Spekulanti na tom vydělávají absolutně nejvíc. Jo. Když vím, že Rusko za půl roku nebo za rok přestane dodávat ropu na globální trh, no tak co udělám, že jo, skoupím veškerý ty komodity, případně akcie těch společností a budu čekat, až tenhle ten moment nastane a pak na tom pohádkově zbohatnu. A když budu vědět, že Rusko zase uvolní ten trh, no tak to rychle prodám, jo, a pak to zase koupím, až to bude na nejnižší ceně. Na nejnižší ceně. Takže takhle jakoby funguje, že jo, jednoduchá spekulace a myslím si, že pokud někdo třeba nás poslouchal, že k tomu dojde, tak mohl krásně třeba peníze nějaký vyspekulovat, jo, ale to neřeší otázku toho, že budou prostě drahý pohonné hmoty, jo, nějaký snížení daní, o tom my se tady bavit vůbec nemusíme, protože tato vláda, jo, konkrétně v České republice, no tak není schopná v podstatě daňovou zátěž snížit s obyvatel. Naopak, ona daňovou zátěž a veškerý náklady spojený vůbec s existencí nebo s životem běžným, tak přenáší na obyvatele, jo, veškerou odpovědnost, veškerý problémy, veškerý financování různých, že jo, válek a dobrodružství, covidových akcí, jo, různých cest na Tajvan a tak dále, tak tohle to přenáší na občany, jo, a i kdyby ropa nebo pak ty pohonné hmoty se zdražily, třeba zdvojnásobily, tak já nevěřím tomu, že česká vláda pomůže svým občanům. Jo, teď můžeme se podívat retrospektivně jenom, jak zachránila občany v případě plynu nebo cen elektriky. Jo, vůbec jako 0,0 nic, ten strop nastavila na nějakou hranici, která byla na pokraji vůbec únosnosti. Jirko, já vím, že nejseš vojenský analytik, ale myslíš si, že by mohl ten nedostatek té nafty souviset i s tím válečným konfliktem na Ukrajině, protože přeci jenom tanky jezdí na naftu a teda to jsou megažrouti, tak čím ty tanky teda by potom eventuálně plnily. A pozor, tady je ještě jedna zajímavá věc, že 25% tankerů již vlastní Ruská federace. To je čtvrtina, jo. To je obrovské množství. A tak jenom k těm tankům a k tomu válečnímu konfliktu a já potom ještě doplním něco k té Ruské federaci, což jsou taky tedy zprávy z německého mainstreamu. Takhle, já nemusím být vojenský analytik, jo, stačí mi na to zase dějepis základní školy. Pokud si vezmu z historie, z nějakého úhlu pohledu, operaci Barbarossa, jo, tudíž jako bych...
německé armády na tehdejší území Sovětského svazu. Tak pro Německo tehda bylo opravdu klíčový jako udržet si Balkán s ním jakoby zdroje ropy a tak dále. Jo. Protože oni zkrachovali právě na tom, že ta technika prostě neměla co papat, jo, a zkrachovali na těch lidských zdrojích, který tam pak v finále jakoby v tom Sovětském svazu nechali, jo, umřít. Takže tohle může být jedna jakoby z funkcí té ruské hry, jo, protože Rusko ví, že když zdraží ropu, zdraží suroviny, zdraží veškerý jakoby materiály, z kterých se právě ta technika vyrábí a bez těch materiálů se ta technika ani neobejde, no tak samozřejmě pro ně je to opotřebovací způsob vedení boje. Jo? To znamená, že nechají tyhle ty západňáky v úzovkách, jo, se vyčerpat do mrtva, vyčerpat veškerý veřejný zdroje, veškerý financování a tak dále. Nechají dokonce i vlastní občany obrátit proti vládám, jo, což vidíme třeba opravdu v té České republice, hele, vidíme naprosto všechno, to je normálně zrcadlo, labyrint prostě do celého světa. Jo, my vidíme, že tahle ta vláda díky vlastně svým krokům a tomu, co dělá, jakým způsobem funguje, tak se stala nejneoblíbenější vládou snad v historii České republiky. Jo, během krátkého období. Jo, ono není ani konec volebního období nebo vůbec jako vlády. Jo, ještě nejsme ani na konci. A prostě tato vláda už nemá téměř žádnou důvěru, dokonce ani vlastních voličů a už vůbec ne části svých stran. Jo, vem si, že třeba taková ODSka, tak já si myslím, že minimálně půlka z ODSáků tak opravdu jako jsou nešťastní z toho, co Fiala a ta jeho skvadra tam jako předvádí. Jo, o topce a o tady těch jako mrtvolách nebo o feťákách ze strany Pirátů, to se vůbec jako bavit tady vůbec nemusíme. Jako oni hledají ve veřejných rozpočtech prostě peníze, tak už jako vymýšlej, že bychom měli mít regulovaný trh s drogama, že by jako Česká republika měla prodávat tady kokain, jo, notabene stačí, že prodávají legálně drogy tady dětem, jo, tady jsou normálně automaty s trávou, s jakýmsi kratonem, na kterým se pěstuje závislost, má nějaký funkce, něco jako pervitin a tady legálně se to prodává prostě dětem v automatech. Aby tenhle ten nenažaraný stát, který řídí tlupa idiotů, prostě se nakrmil a ty peníze zase jako redistribuoval dál někam do nějakého vojenského průmyslu nebo na Ukrajinu nebo do Izraele na stíhačky, jo, a tamhle na nějaký základny, tamhle na pomoc migrantům, tamhle to, jo, tak to je prostě naprosto skandální, jo, takže za mě je tohle jenom jakoby ruská hra vůči západu. Jo. A oni moc dobře vědí v Rusku, že tohle to bude neudržitelné. Jo. Bude to další ten pomyslný hřebíček vlastně do rakve naší vlády. Jo. Prostě, protože ona nebude schopná s tím nic udělat. Ona má tak mizerný výběr, jo, tak malý výběr těch financí, jo, kdy půlka z nich se rozkrade jenom prostě na začátku, jo. Další část se vytuneluje a v podstatě na konci, kdy z těch peněz se něco má realizovat, tak už tam téměř nic není. Takže teď vláda vlastně vymýšlí, kde bude brát další prachy. Do toho přijde zima. Teď uvidíme, jestli zima bude zase teplá nebo bude opravdová. To jako teď je ve hvězdách, to nechci tady ani predikovat. Ale já si myslím, že nás čekají velice krušný časy, že jako tohle to vůbec neskončilo. Stejně tak jako ten konflikt na Ukrajině, to je dlouhodobá záležitost. Já vím, že tady lidi se nám smáli, že za týden a že za 14 dní a že za měsíc, že to bude v pohodě, že se vystřílí pár raket a že to skončí.
ne, tohle neskončí, tohle bude na velice dlouhou dobu. Jo, jestli byl někdo takovým optimistou, já jsem si myslel, že jsem optimistou největším snad na světě, ale jestli někdo věřil, že tenhle ten konflikt, ve kterém tady bojují mocnosti mezi sebou a bojiště si udělali v podstatě na Ukrajině, jo, a teď jakoby vyčerpávají ty svoje vazaly pomoc, jo, v Evropské unii, včetně nás, no tak prostě je blázen, protože věřte tomu, že tohle bude nadlouho, tohle neskončí jen tak, jo, a ta ruská hra se bude stupňovat a to nebude jenom v případě ropy, jo, ono znova dojde i na ten plyn, znova dojde na nerosty a tak dále, protože ono se taky může stát, že třeba Rusko řekne, hele, milá Číno, já ti dodávám teda nerosty, dodávám ti tu ropu, dodávám ti plyn a já si nepřeju, abys to přeprodávala dál. Tak teď Čína, jo, Indie a další tyhle ty země, které vlastně změnili cílení toho ruského trhu, tak teď jako budou přemýšlet, jestli podvedou to Rusko a budou to prodávat dál, anebo to Rusko nepodvedou a pošlou celý západ někam. Co se stane potom? Jo, to je jako opravdu jakoby moment, který by mě jako zajímal. Jo? Nemám věšteckou kouli, ale mám takový obavy, že i tohle to může nastat. Takže to zase jakoby vyhrotí ten konflikt daleko víc. Protože veškerá hra, ať ruská nebo ta západní, tak tenhle ten konflikt hrotí. Jo? My hrotíme Rusko, Rusko hrotí nás a samozřejmě jinak než otevřeným nějakým střetem to dopadnout nemůže. Jo? A ten střet je prostě už teď a je dlouhodobý. Tady je zajímavý ještě, co se taky objevilo v německém mainstreamu, zpráva o tom, jak Evropská unie nakoupila za tento rok od Ruska rekordní množství ropy a to dodávané právě přes Indii. Nicméně ta ropa je jednoznačně ruská. To za prvé a za druhé, Jirko, a to je na závěr, prosím tě. Tady se, protože co si budem povídat, velká část lidí je politicky negramotných. Jo, bohužel tak to prostě je. To je bez urážky. Kdyby jenom politicky. Těm, jako, a je to vidět zejména na těch voličích tý pětikolky, protože to jsou většinou lidi, kteří prostě volí podle nějakých dojmů a emocí, nikoliv podle faktů a reality. Ono je to taky daný ale tím, že my už dneska a dlouhé roky nežijeme vlastně v reálné politice, ale žijeme spíše v té politice ideologické. To ale řešit nechci, já chci jenom říct, že tady se dlouhodobě hovořilo a stále hovoří o závislosti na surovinové závislosti na Rusku. Jo? Neustále závislost na Rusku, musíme být nezávislí a podobně. Teď se do hry vložilo Turecko, protože končí vlastně přeprava ropy do Evropy potrubím a plynu vlastně taky. To znamená, že Turecko toho využilo a my víme, že Turecko má ten Turk Stream a teď si v Evropské unii škrábou hlavu, že to, co vlastně přiteče Turk Streamem, tak aby to náhodou taky nebylo ruský. Což samozřejmě bude, jo, protože Erdogan jako ten není v Evropské unii a proč by neviděl, když tam má 60% inflaci. Nicméně, teď se naskýtá otázka. My tedy jsme se odtrhli od levných, pravidelných a spolehlivých dodávek surovin z Ruska. A ten, kdo to popírá, tyhle ty tři fakta,
tak je blbec, a to teda bez prominutí, protože to nemá nic společného jako s nějakými sympatiemi nebo antipatiemi vůči Rusku, nebo máme rádi, nemáme rádi, ublížili nám, neublížili nám a podobně, ale to je čistě obchodní záležitost. Takže Nord Stream 1 skončil, Nord Stream 2 ten skončil ještě než začal, družba končí, další prostě dodávky potrubní končí a my tady zjišťujeme, že vlastně jsme závislí, my jsme se nezbavili závislosti, ani se jí nikdy nezbavíme, protože my v té Evropě prostě ty suroviny nemáme, které potřebujeme. Takže my zjišťujeme, že teď se že teď tu závislost jsme přesunuli na USA, že jsme ji přesunuli na nějaký tenhle ten Katar, no a v otázce ropy, že ji přesouváme na Turecko. A teďkon mně se naskýtá jedna jednoduchá otázka. Co je lepší a co je horší? Kor, když vidíme, co Strejda Erdogan udělal v roce 2015, když mama Merkel tedy pustil ty syrský zlatíčka do Německa. No a pak si za to nechal vyplácet výpalný. No, jako je to tak, já samozřejmě taky hovořím naprosto bez sympatie k jedný nebo k druhé straně. Jo, mě to v podstatě vůbec ani tohleto jako nezajímá. Mě zajímá osud tohle národa České republiky, protože tady žijou tady moje děti, žije tady moje rodina a prostě je to pro mě v podstatě primár, jo, a já nevím, jak bych tohleto jako vysvětlil, jo, ale mě tohleto šermování těch stran vůbec nebaví, protože je to zase naprosto jednoduchý, naprosto klíčový, jo, po takzvaný sametový revoluci. Tak, bylo nějakým způsobem tady vybudovaný průmysl, bylo tady funkční zemědělství, měli jsme v podstatě jakoby dostatek. Jo? Když kolem a kolem, samozřejmě najdou se plusy, najdou se mínusy, jo? Jestli banány, pomeranče, melouny, nechci teď řešit, konkretizovat. Ale podle to všechno jsme vybudovaný měli. Jo? A mluvím o tom jako o minulém čase, protože veškeré tyhle ty průmysly prošly tou takzvanou privatizací. A tahle ta privatizace měla za úkol pouze to přenést zase zdroje z veřejných financí do privátního sektoru, obohatit pár tunelářů, který většinu těchto průmyslů v podstatě zlikvidovali. Něco zůstalo, to je takový to malý plus, jo, že něco zůstalo, něco dál funguje, něco dokonce i prosperuje v České republice. Takže to je jediný, jako co se dá pochválit. Jo. Ale ten mínus je to, že nám tady někdo, kdo tohleto celý vymyslel a řídil, tak zlikvidoval průmysl a tím nám nastavil naší závislost. Stejně tak, jako když já si vyhlídnu nějakého člověka, začnu podávat drogy, tak udělám z něj závislýho feťáka. Tak nikomu se podařilo v České republice udělat závislýho feťáka. Tady na obilí, tady na mase, tady na ovoci, tady na zelenině a tak dále. Jo? A to je katastrofa pro Českou republiku. Tohleto je v podstatě momentálně neřešitelná situace. I když nabízí se řada nástrojů pro oživování ekonomiky, stavění průmyslu a tak dále, tak z druhé strany existuje tady prostě vláda nekompetentní, plná pitomců, která tohleto vůbec nepřipouští, vůbec neoživuje ekonomiku, nejde stříc budování průmyslu, nepomáhá. Ne, nechá to všechno padnout a to, co ještě do dneška fungovalo, tak třeba za půl roku fungovat už vůbec nemusí. Takže budeme závislí úplně na všem, ale úplně. Tady nezbyde kámen na kameni prostě. Jo, jako kdyby sem spadl asteroid prostě. Jo, protože tady se zvolí tato vláda,
tak je v podstatě Armagedon. Je to konec, konec jakoby světa, jo, z našeho pohledu jako České republiky, protože tato vláda je naprosto šílená. Jo, ještě chybí, aby prostě zlikvidovali úplně občany. Jo, já věřím tomu, že 1-2 miliony lidí se mají velice dobře, žijou fajn, jo, všeho mají dostatek a tak dále. Jo, ale tohle taky není věčný. Jo, ono samozřejmě může dojít i na ně, ze dne na den. Jo, stejně jako s jakoukoliv jinou krizí, může to opravdu sesekat i tuhletu takzvanou elitu, která nám vládne a která těží z toho, že vlastně má ty svoje poslušný kretény, kterými říkáme vláda České republiky. Tak. A teď třeba o těch surovinách, když jsme se bavili o ropě, bavili jsme se o plynu, jo, můžeme se bavit i o takový jednoduchý věci, jako je uran, jo. Veme si, že třeba z Afriky, že jo, se těžil uran, jo. Z Ruska se přivážel uran a teď se bude převážet uran jako vodka. Jo, to otevřeme zase no, jako uranu. Ne, to víme, vodka se bude vozit. On se bude vozit furt, bude to furt ruský uran, ale bude ho vozit americký Westinghouse, že jo? Jo, no, tak jo, jako na Slovensko. Akorát, že ten uran už nebude za, já nevím, třeba $200, ale bude za $2000, jo, což znamená pro jaderný průmysl nebo jadernou energetiku docela velký problém, jo, prostě, protože to zdraží zase ten vstup a jestli ten vstup vůbec bude. No, máš pravdu, ale tohle není jenom uran, že jo, vlastně my dostaneme. Evropa jako jediná bude dostávat nejdráž suroviny, což likviduje naprosto konkurenceschopnost Evropy v celém světě. Protože drahý suroviny, drahý náklady, drahá výroba a tím pádem konkurenceschopnost nikde. Vy jste například čínský automobilky předeběhly Volkswagen, a to jak cenou, tak i kvalitou a vybavením. Jo? Čínský, to je prostě hanba. Mimochodem takovej, já už tě nechci, Jirko, teda zdržovat, protože už přetahujem, ale jenom na závěr. Teďkon seděl německý kancléř Olaf Scholz na zasedání OSN v tom obrovském sále. Kamery ho zabíraly, jak tam plamenně hovoří a jako ten obsah byl samozřejmě naprosto bezvýznamný. Ale objevily se i hned zprávy, že to plénum bylo úplně prázdné, tam bylo 5 lidí. Takže to je ten odraz toho, jak si Evropa v čele s Německem celosvětově stojí. Dyk Evropa je díky Německu a díky Evropské unii celému světu už jen a pouze pro smích. To bychom do toho mohli zapřidávat do minulosti, jak si v podstatě vytírala 7 let zadek Čína s Evropskou unii, ale to už jsme to taky zmiňovali několikrát a podobně. Takže tohleto téma, když tak si připomeneme někdy příště. Na závěr, ale mám, Jirko, ještě než ti dám slovo poslední, tak abych to nezapomněl, na závěr mám jenom ještě jednu pozitivní zprávu, ať ji zakončím. AfD, německá AfD, opět trhá rekordy v předvolebních průzkumech, protože tady, jak jsem říkal, tak probíhají volby na zemské úrovni v těch zemských zemích. Je to neuvěřitelný, ale AfD to tady naprosto válcuje. Němci se teda probudili už, alespoň řekněme tou politickou gramotností, nebo jak bych to přirovnal. U nás zatím to tak nějak jako asi ještě chrápe, což mě ale zase vzhledem k tomu,
klimatu mediálnímu moc nepřekvapuje, ale co je důležité říct, tak německá AfD, a to je fakt, se zasazuje za to, aby se obnovily dodávky surovin z Ruska. Takže to je na závěr ode mě všechno. Jirko, ještě ti samozřejmě dám prostor tak, jak potřebuješ, takže prosím. Já jako nerad dělám nějakého věštce, jo, nebo nějakého prediktora, jo, nehraju si na nějakou křišťálovou kouli chodící, ale já mám takový pocit, že ta zima bude velice krušná pro nás, pro všechny, a že by bylo jakoby záhodno v podstatě se na to připravit, aby jsme v zimě už jenom nelamentovali, jako jak je to všechno špatný. Jo. Je pravda, že existují teda tendence, teď jak jsi to řekl vlastně v podstatě nakonec, jo, že by ten ekonomický svět se mohl vrátit do jakýhosi takovýho, do nějaký mírový polohy, jo, protože tady se nevede boj jenom na frontě, jo, jenom mezi tankama, mezi raketama a tak dále, jo, ty drony a rakety vlastně s těma čipama z praček a tak dále, jo, to vidíme, jak prostě se strašně všechny ty strany vyčerpávají, jo, přitom rakety, i když mají čip z pračky nebo anténu z mobilu, tak prostě lítají a zabíjejí. Jo, to je prostě jako holej fakt, to je realita. Jo, tady dementi, s prominutím dementi, opravdu, se smějou tomu, že nějaký iránský nebo ruský dron, to je úplně jedno, že měl nějaký čip z nějakého, nevím, jestli z Pokémona nebo z čeho, to je úplně jedno, ale oni se tomu smějou, ale tenhle ten dron splní svoji misi, vyboukne a zabije třeba několik lidí. Jo, to a co udělají český média? Smějou se tomu, že tam je nějaký blbej čip, jako. Jo, tak já nevím, buď to jsem blázen já, nebo oni, ale tady vidíme, že obě strany se vzájemně vyčerpávají, jo. A ten ekonomický svět mohl aspoň zajistit to, že my jako občané planety, nebo obyvatelé planety, tak budeme nějakým způsobem fungovat dál. To znamená, obilí bude do Afriky, jo, Afrika se nebude zbytečně vykrádat, jo, bude se jim platit slušná provize za ten uran a tak dále. A může všechno fungovat dál a oni, ať si tam vedou tu svoji trapnou válku, která v podstatě by měla dávno skončit. Jo? Ale to se nestane, protože oni nás do toho boje ty velmoci v podstatě vtáhli. Jo? My jsme jenom rukojmí a zároveň jako svědci té války. Jo? A ve finále i ti, kteří tu válku celou zaplatí. Protože to neplatí žádnej prezident. Ano. To neplatí žádná skupina oligarchů, ani nikdo jiný. Tohle zaplatí občany těch daných zemí. Jo, a zase se vracím to hlavní gro, jako uvědomme si, že veškeré tyhle ty věci na to válečné snažení tak opravdu pochází z veřejných zdrojů. A já si myslím, že naše daňové určení rozhodně není to, že bychom chtěli ty peníze dávat státu, aby mohl vést někde válku, anebo ty peníze někomu dávat a přispívat na válečný úsilí. Jo, a to je potřeba si říct. Jo, to je strašně jako důležité. Takže já ti moc děkuju. Děkuju všem za posluchačům. V případě dotazů můžete se obrátit, v případě toho, že nás chcete pochválit, nebo nám vynadat, no můžete určitě taky. To problém není a můžeme klidně i o tom i diskutovat. Takže měj se hezky, moc děkuju a vy posluchači taky. Zatím nashledanou. Jirko, já ti moc krát taky děkuju za to, že jsi na nás udělal čas. Já doufám, že bude čas zase do budoucna i pro tedy udělat vysílání i pro posluchače s tou interakcí. A já jenom ještě i pro tebe, tak poslední takovou zajímavost. Rusko, na rozdíl od Evropské unie, i přes sankce
tak jim stoupá HDP. Tu krizi vlastně už překonali, což přiznávají západní média. A v podstatě jedinej, kdo je na těch sankcích byt, tak je Evropská unie. Já se s tebou loučím, moc krát ti děkuju a já jdu pokračovat ve zprávách, kde našim posluchačům řeknu v návaznosti něco dalšího právě k situaci v Rusku, a to ze západních médií. Jirko, ještě jednou díky moc a měj se pěkně, ahoj. Taky ahoj. Ahoj. Takže to byl Jirka Froněk. Vážení a milí posluchači, my si dáme teď na 15-minutovou přestávku, protože se nám to vysílání prodloužilo, a já se poté přihlásím se zprávami, které tedy nám zůstaly ze středečního vysílání, takže se budu těšit po přestávce opět naslyšenou. Vážení a milí posluchači, ještě jednou ze studia Berlín Svobodného rádia pěkný a příjemný dobrý večer vám přeji, a nyní, tak jak jsem avizoval v první části našeho vysílání, pro vás mám připraveny další zajímavé zprávy, protože Jirka Froněk musel bohužel z vysílání odejít dříve. Takže začneme první zprávou, kterou jsem vám slíbil, a tou je překvapení. Respektive zejména Západ je překvapen. Rusko totiž vyrábí výrazně více zbraní. Navzdory všem západním sankcím dnes Rusko vyrábí mnohonásobně více zbraní a munice než před začátkem konfliktu na Ukrajině. Analytici masivně podceňují ruské schopnosti. Rusku se zřejmě podařilo obejít sankce a kontroly vývozu uvalené Západem. Jeho výroba raket je nyní mnohem vyšší než před konfliktem na Ukrajině. Je to mnohonásobně více, než Západ očekával. Ukrajina by se proto v příštích měsících mohla dostat pod silný tlak, a to i přes masivní vojenskou pomoc z Evropy a z USA. Na začátku války v únoru 2022 muselo Rusko v důsledku západních sankcí nejméně na půl roku drasticky omezit výrobu raket a dalších zbraní, jak píše americký mainstreamový deník New York Times s odvoláním na anonymní americké představitele. Koncem loňského roku se však již výroba opět rozběhla. Rusko obchází americké kontroly vývozu tím, že využívá své zpravodajské služby k provozování sítí lidí, kteří pašují klíčové komponenty, jako jsou čipy, do jiných zemí, například do Arménie a Turecka, odkud je lze snáze dovážet do Ruska. Takto Moskva během několika měsíců obnovila obchod s klíčovými součástkami. No a Ukrajina, jak bylo zmíněno, je pod masivním tlakem. Oživení ruské vojenské výroby má dopad nejen na frontové linie, kde masivní ruské dělostřelectvo vyvíjí tlak na ukrajinskou armádu, ale také na ukrajinskou elektrickou síť a další životně důležitou infrastrukturu, která je pod palbou ruských raket. Úřady se již nyní obávají, že ukrajinské občany čeká obzvláště temná a chladná zima. Je pravda, že USA poskytly Ukrajině systémy protivzdušné obrany Patriot, Avenger a Hawk a přesvědčili své spojence, aby poskytli munici S-300. Ukrajina však stále nemůže pokrýt celou zemi a musí si vybrat místa, která bude bránit. Podle ukrajinských představitelů by zvýšená palba raket mohla protivzdušnou obranu země zahltit. V říjnu 2022
Západ zpřísnil sankce proti ruské ekonomice. Američtí představitelé tehdy uvedli, že sankce a kontroly vývozu fungují částečně proto, že brání zemím dodávat mikročipy, desky plošných spojů, počítačové procesory a další komponenty potřebné pro přesné navádění zbraně, stejně jako nezbytné díly pro dieselové motory, vrtulníky a tanky. Rusko se však rychle přizpůsobilo a samo se snažilo zajistit dostupnost potřebných dílů. Dnes ruské úřady přeorientovaly svou ekonomiku na obranou výrobu. Bezpečnostní služby a ministerstvo obrany dokázaly ze západu propašovat mikroelektroniku a další materiály potřebné pro křižující střely a další přesně naváděné zbraně. V důsledku toho se ruská zbrojní výroba nejen obnovila, ale dokonce prudce vzrostla. Podle jednoho z vysokých západních představitelů obrany mohlo Rusko před konfliktem na Ukrajině vyrábět 100 tanků ročně. Nyní jich vyrábí 200. Západní představitelé se rovněž domnívají, že Rusko je na cestě k výrobě 2 milionů dělostřeleckých granátů ročně. To je dvakrát více, než západní zpravodajské agentury považovaly za možné právě před konfliktem na Ukrajině. No a z celé analýzy vyplývá, že Rusko vyrábí více munice než USA a Evropská unie dohromady. Kusty Salm, vysoký úředník estonského ministerstva obrany, odhaduje, že současná ruská výroba munice je 7x větší než ta západní. Jednou z výhod Ruska jsou nízké výrobní náklady. Například výroba dělostřeleckého granátu ráže 155 mm stojí na západě 5000 až 6000 dolarů, zatímco srovnatelný granát ráže 152 mm stojí v Rusku asi 600 dolarů, tedy 10x méně. Pokud by Rusko potřebovalo miliony kusů určité součástky, mohli by kontroly vývozu zastavit výrobu, říká Dmitrij Alperovič, expert na mezinárodní bezpečnost a předseda washingtonského think tanku Silverado Policy Accelerator. Ale čipy potřebné k výrobě několika stovek řízených střel by se vešly do několika batohů. Američtí představitelé uvedli, že mohou zpomalit, ale ne zabránit pašování dílů, které Rusko potřebuje pro výrobu raket, a že je nerealistické se domnívat, že Moskva nebude reagovat na americké omezení. Podle amerického ministerstva obchodu jsou některé komponenty dodávány do třetích zemí a odtud odkloněny do Ruska. Američtí a evropští představitelé spolupracovali s bankami na vytvoření systému varování, který by upřednostňoval vlády na možné porušení sankcí. Upozorňoval vlády. Americké banky dosud upozornily vládu USA na 400 podezřelých transakcí. Ministerstvo obchodu mohlo třetinu těchto hlášení o podezřelých aktivitách využít pro svá vyšetřování. Ministerstvo obchodu 31. srpna obvinilo 3 osoby ze zapojení do nelegální ruské nákupní sítě. Jeden z nich, Artur Petrov, rusko-německý občan, byl zatčen a obviněn. Údajně nakupoval mikroelektroniku v USA a posílal ji na Kypr, do Lotyšska nebo Tádžikistánu. Tam mu další společnosti pomáhali posílat komponenty do Ruska. Rusko nepotřebuje čipy s vyšší hodnotou, které by se daly snáze sledovat, ale běžné standardní čipy,
které se používají v různých věcech, nejen v řízených střelách. Citát: to nám stěžuje práci, protože existuje spousta zemí, kterým můžete tyto čipy prodat k legitimním komerčním účelům. Cituji New York Times Matthewa Axelroda, který má na americkém ministerstvu obchodu na starosti prosazování sankcí. Ale pozor, některé zásoby klesají i pro Rusko. Podle západních představitelů je ruská výroba munice a vybavení stále nižší než spotřeba a opotřebení armády. Je pravda, že Rusko ročně vyrobí 2 miliony kusů munice, ale v loňském roce vystřelilo zhruba 10 milionů dělostřeleckých nábojů. Moskva proto hledá alternativní zdroje, nejnověji prostřednictvím zbrojního obchodu se Severní Koreou. A přestože se Moskvě daří pašovat procesory a desky plošných spojů, potýká se s nedostatkem raketového paliva a základních výbušnin, které se pašují obtížněji než desky plošných spojů. Tyto nedostatky budou pravděpodobně omezovat Moskvu při snaze o další zvýšení výroby munice, raket nebo bomb, jak uvedli američtí představitelé pro New York Times. Podle západních představitelů si těžká vojenská výroba vyžádala vysoké náklady pro ruskou ekonomiku a ani pašování nebylo levné. Vysoce postavený západní představitel obrany tvrdí, že Rusko přesunulo téměř třetinu své komerční ekonomiky do zbrojní výroby. Země se potýká s nedostatkem pracovních sil, který by mohl brzdit další průmyslový pokrok v zemi. Rusko v létě zmírnilo útoky na ukrajinskou energetickou síť. Někteří ukrajinští a západní analytici a vládní představitelé se však domnívají, že Rusko nyní může obnovit kampaň proti Kyjevu. Podle nich však ukrajinská obrana v některých oblastech zesílila. Cituji: Ukrajinci lépe brání svou infrastrukturu a budují obranu kolem elektráren a kritických elektrických sítí. Zlepšili se v odstraňování následků výpadku elektřiny a dalších přerušení dodávek a v tom, aby nebyly tak závažné, říká Salm z estonského ministerstva obrany a zdroj k těmto zprávám je americký deník The New York Times. Tak a my se podíváme na další aktuální zprávy. A nyní se podíváme do Velké Británie. Velká Británie totiž to ustupuje od klimatické politiky. Obrat v britské klimatické politice je stále zřetelnější. Ministryně vnitra Suella Bravermanová ve středu prohlásila, že opatření v oblasti klimatu by neměla zahltit obyvatelstvo. Cituji: musíme zaujmout pragmatický přístup, řekla v rozhlasové stanici Times Radio. Planetu nezachráníme tím, že pošleme Brity na mizinu. Premiér Rishi Sunak v úterý večer řekl, že předchozí vlády nebyly upřímné ohledně nákladů a nevýhod zelené politiky. Zvolili snadnou cestu a řekli, že můžete mít všechno. V důsledku toho uvedl, že v nadcházejících dnech předloží zásadní dlouhodobé rozhodnutí o plánech země na dosažení čistých nulových emisí. Podle BBC chce Sunak odložit zákaz prodeje nových benzínových a naftových aut o 5 let a nechat ho vstoupit v platnost až v roce 2035. Spojené království by se mělo stát klimaticky neutrální do roku 2050.
Odložení některých opatření na ochranu klimatu by mohlo být způsobem, jak si Sunakovu konzervativní stranu připoutat k voličům. No a opět se podíváme na Rusko, protože to právě provádí námořní cvičení v Baltském moři. Podle ruského ministerstva obrany Rusko provedlo cvičné střelby na cvičné cíle v Baltském moři. Posádka válečné lodi provedla sérii plánovaných cvičení, při nich střílela na hladinové a vzdušné cíle v obtížném rušivém prostředí s využitím elektronických protiopatření možného nepřítele, jak uvádí ministerstvo. Mořská oblast Baltské flotily, kde se cvičení konalo, byla dočasně prohlášena za nebezpečnou pro civilní lodní a leteckou dopravu. Uvádí se v prohlášení ministerstva na komunikační platformě Telegram. Kdy se cvičení konalo, není známo. Baltská flotila ruského námořnictva sídlí v Kaliningradu, ruské exklávě v Baltském moři mezi státy NATO, Polskem a Litvou. Tak, zprávu o naftě jsme si dnes již pověděli, takže tuto zprávu přeskočím. Ovšem, máme tady další zajímavou zprávu a ta se týká Ázerbajdžánu, protože ten zahájil válku s cílem dobít Náhorní Karabach. Ázerbajdžán zahájil vojenskou operaci s cílem znovu dobít Armény obývanou oblast Arcach. Na Jižním Kavkaze zahájila bývalá Sovětská republika Ázerbajdžán novou vojenskou operaci s cílem dobít konfliktní oblast Náhorního Karabachu. Ministerstvo obrany v Baku v úterý hovořilo o protiteroristické operaci lokálního charakteru s cílem obnovit ústavní pořádek v regionu. Podle prohlášení Baku má vojenská operace vynutit stažení arménských jednotek z oblasti, které bylo stanoveno příměří po poslední válce v Náhorním Karabachu v roce 2020. Ázerbajdžánské ministerstvo obrany tvrdí, že se střílelo pouze na vojenské cíle. Podle informací z Baku arménské dělostřelectvo zpočátku útočilo na vlastní pozice a zranilo několik vojáků. Bývalý šéf vlády mezinárodně neuznané Arzašské republiky v Náhorním Karabachu Ruben Vardanyan naopak na svém kanálu Telegram informoval o masivní dělostřelecké palbě na území. Vedení Arménie musí uznat Arzach a připojit se k ochraně našich občanů, požadoval v důsledku toho. Obvinění z Baku odmítlo i současné vedení konfliktní oblasti kolem hlavního města Štěpánakertu. Obranné síly dodržovaly příměří, uvedlo Arzachstánské ministerstvo obrany v tiskové zprávě. Obvinění z porušení příměří a zranění dvou ázerbajdžanských vojáků bylo falešné a neodpovídá skutečnosti, jak uvedlo v prohlášení. Křesťanská pravoslavná Arménie a muslimský Ázerbajdžán jsou dlouholetými nepřáteli. Největším jablkem sváru mezi Jerevanem a Baku je enkláva Náhorní Karabach, která patří Ázerbajdžánu, ale je obývaná Armény. Po válce na počátku 90. let 20. století měla Arménie zpočátku navrch. Ve druhé válce v roce 2020 Ázerbajdžán, který byl velmi dobře vyzbrojen penězi z obchodu s ropou a plynem, zvítězil a získal území zpět.
Při kratších vojenských akcích poté Baku obsadilo také asi 150 kilometrů čtverečních arménského území. Minulý týden arménské ministerstvo zahraničí požadovalo, aby Ázerbajdžán tyto oblasti vyklidil. Baku odpovědělo, že Arménie stále okupuje 8 ázerbajdžánských vesnic. Baku již několik měsíců blokuje spojení přibližně 120 tisíc karabašských Arménů s Arménií. V oblasti je nedostatek léků a potravin. Ázerbajdžán je v konfliktu podporován Tureckem, zatímco Rusko jako tradiční ochranná mocnost Arménie ztrácí vliv. Citát: v důsledku událostí na Ukrajině se možnosti Ruska změnily. To řekl šéf vlády Pašinjan v nedávném rozhovoru pro americké médium Politik. Do budoucna se podle něj chce jeho země vyhnout závislosti na vnějších ochráncích. Kromě toho bylo zahájeno sbližování s USA. Evropská unie a pozor, Rusko, vyzývají k deeskalaci situace. Evropská unie ázerbajdžánskou vojenskou operaci odsoudila. Vyzýváme k okamžitému ukončení nepřátelských akcí a k ukončení současných vojenských aktivit, uvedl v úterý šéf zahraničních věcí EU Josep Borrell. Dialog mezi ázerbajdžánským hlavním městem Baku a karabašskými Armény musí být urychleně obnoven. Vojenská eskalace by neměla být použita jako záminka k vynucení exodu místního obyvatelstva. Borrell dodal, že k dosažení vyjednaných výsledků je zapotřebí skutečného odhodlání všech stran. EU je i nadále plně odhodlána usnadňovat dialog. Podobně se vyjádřil i předseda Rady Evropské unie Charles Michel, který zprávy z regionu označil za zničující. Belgičan se v uplynulých měsících neustále pokoušel o zprostředkování dialogu mezi stranami konfliktu. K ukončení bojů vyzvalo také Rusko. Jsme hluboce znepokojeni prudkou eskalací situace v Náhorním Karabachu, uvedla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová na úterním tiskovém briefingu ke sporu o konfliktní region. Krveprolití a boje musí přestat a konflikt musí být vyřešen diplomatickou cestou. Zacharovová zároveň odmítla obvinění vznesená v Arménii, že Rusko bylo zasvěceno do plánu Azerbajdžánu na útok. Uvedla, že ruské jednotky, které jsou tam umístěny, se o vojenské operaci dozvěděly jen několik minut před jejím zahájením. Tak a já ještě k této zprávě dodám, že včera bylo uzavřeno nikoli v příměří, ale byl uzavřen takzvaný klid zbraní. Takže uvidíme, jak se situace bude dále vyvíjet. No a protože máme do konce vysílání, vážení a milí posluchači, necelé 2 minuty, tak mně nezbývá, než se s vámi pro tento týden rozloučit. Já vám přeji všem pěknou dobrou noc, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a příští týden se s vámi budu tradičně těšit na naslyšenou při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan ve středu a při pátečním vysílání. Jinak také děkuji všem, kteří podporujete Svobodné rádio, protože Svobodné rádio existuje a funguje jenom díky vašim příspěvkům, vašim dobrovolným darům. Takže děkuji ještě jménem celého rádia všem a samozřejmě budeme rádi i za další podporu. To je ode mě vše, pěkný dobrý večer a naslyšenou.